Silnice 1/20 Plzeň Jasmínová Jateční. Silnice 1/20 je důležitou dopravní tepnou, která v severojižním směru propojuje 3 kraje a 9 okresů. Zároveň je po této komunikaci vedena evropská silnice E49. Délka silnice 1/20 je více než 200 kilometrů. Provoz je tvořen vnitrostátní i mezinárodní tranzitní dopravou, ke které se na území Plzně přidává i hustý místní provoz. Silnice 1/20 slouží v dotčeném úseku i jako dálniční přivaděč. Doprava je od dálnice D5 do Plzně přiváděna nejprve po kapacitní čtyřpruhové komunikaci, která ale na úrovni Jasmínové ulice končí. Následně je tranzitní provoz veden ulicemi městské části Slovany. Těžká nákladní doprava tu projíždí kolem obytné zástavby a hlukem i exhalacemi zhoršuje životní prostředí místních obyvatel. Bezpočet úrovňových křižovatek na stávajícím vedení silnice 1/20 i na alternativních trasách navíc značně zhoršuje plynulost i bezpečnost provozu. Kvůli absenci městského okruhu dochází k nadměrné dopravní zátěži v centru města. V dopravní špičce se pak na hlavních dopravních tazích a v okolí důležitých křižovatek tvoří kolony čekajících vozidel. Řešením stávající dopravní situace je realizace kapacitní komunikace, která v nové trase propojí provozované čtyřpruhové úseky silnice 1/20 v severním a východním předměstí Plzně. Plánovaná přeložka silnice 1/20 je rozdělena na 2 úseky. Předmětem této vizualizace je úsek Jasmínová Jateční. Nová trasa silnice 1/20 je vedena převážně v souběhu s železniční tratí Plzeň České Budějovice. Součástí stavby je jedna mimoúrovňová křižovatka. Délka prezentovaného úseku je 3 kilometry. Nyní si plánovanou podobu silnice 1/20 stavbu Jasmínová Jateční prohlédneme podrobněji. Schematická mapa v levém dolním rohu vám pomůže zorientovat se a bude také zobrazovat polohu kamery. Prezentovaná stavba začíná za křižovatkou ulic U Seřadiště a Koterovská a vede v trase Velenické ulice. Okolní průmyslové areály jsou na novou komunikaci napojeny pomocí sjezdů. Souběžně se silnicí 1/20 vede chodník šířky 3 metry, který je od hlavní trasy oddělen zeleným pásem. U železniční stanice Plzeň-Koterov jsou na nové komunikaci umístěny autobusové zastávky. V místě zastávek jsou vytvořeny zálivy, aby stojící autobus nebyl překážkou v provozu. Poblíž umístěná křižovatka zajišťuje příjezd do areálu stavebnin. Silnice 1/20 dále pokračuje v souběhu s tratí Plzeň České Budějovice. Blízká obytná zástavba je před hlukem z provozu chráněna pomocí protihlukových stěn. Další křižovatka řeší výhledové napojení ulice na Růžku. Souběžně s tratí vznikla nová pěší trasa, která pomocí ramp a lávky vytváří pěší propojení ulic Sládkova, Barákova a Strmá. Ulice Barákova a přilehlé zpevněné plochy prošly stavební úpravou. Podél ulice vede nový chodník a vzniklo zde několik desítek parkovacích stání. Silnice 1/20 je v těchto místech vedena hluboko pod úrovní terénu mezi opěrnými zdmi. Tím došlo k pohledovému i hlukovému odclonění provozu na komunikaci. Na úrovni Cukrářské ulice vstupuje nová komunikace do hloubeného tunelu. V něm silnice 1/20 podchází železniční trať a Sušickou ulici. Zárodek tunelu byl vytvořen v předstihu během rekonstrukce tratě.
Zbytek tunelu byl dokončen až během výstavby silnice 1/20. Díky tomu realizace tunelu neomezila železniční provoz. Jediná mimoúrovňová křižovatka prezentovaného úseku byla navržena jako okružní křižovatka umístěná nad hlavní trasou. Toto řešení minimalizuje prostorovou náročnost mimoúrovňové křižovatky a je proto vhodné do zastavěné oblasti. Na dvou křižovatkových větvích se nacházejí autobusové zastávky. Přístup k nim zajišťuje síť chodníků, které zachovávají původní pěší vazby v prostoru nové křižovatky. Okolní obytná zástavba je od hluku z provozu chráněna protihlukovými stěnami. Ulice Lobezská, která novou křižovatkou prochází, byla v délce téměř 600 metrů přeložena do nové trasy. Součástí přeložky je i nová okružní křižovatka v místě křížení s ulicí Vyšehradskou. Za mimoúrovňovou křižovatkou vstupuje silnice 1/20 do úzkého koridoru mezi železniční tratí a řekou Úslavou. Před Cvokařskou ulicí prezentovaný úsek končí. Z hlavní trasy se ještě odpojuje jedna křižovatková větev, ale zbylá část mimoúrovňové křižovatky je již součástí navazující stavby. Realizace úseku silnice 1/20 Jasmínová Jateční odvede tranzitní dopravu z ulic městského obvodu Slovany. Nová čtyřpruhová komunikace zajistí v prezentovaném úseku kapacitní propojení dálnice D5 s Rokycanskou ulicí v severojižním směru. Spolu s navazující plánovanou stavbou silnice 1/20 Jateční na Roudné dojde k vytvoření souvislé kapacitní komunikace, která povede dopravu mimo centrum města. Tím dojde k zajištění větší plynulosti i bezpečnosti provozu.